Dilema, po čem čumí? Po jejich kozách, anebo po tom toniku, co tady vidím? A, teď už zvedl hlavu. Cecky ho nezajímají. Dobré, no. Jo, nemáš mapu této části. Já vím, že ne. Tak to vezmeme tady. Tak. C1, C24. Sebral si mapu nemocnice, která má ale ovšem zas několik pater. Jo, počkej, to je takhle Silent Hill, kolik to má zase pater, ta nemocnice. 3 patra. 3 F. 2 F. A 1 F jsme tady. No tak tohle bude zajímavé, rád bych teď našel nějaký safe, než půjdeme někam dál, když se to rozdvojuje, roztrojuje, ale nejprve bych rád našel teda nějaký safe room, aspoň, no, což bude možná jednoduché, pokud tady všechny ty dveře budou zamčené. Počkej, to je, byl výtah, nebo co to byly za dveře? Zamčené, Tak rozbitý. Jo, jestli to fakt bude takhle všechno v pohodě, tak tady za chvilku nebude jako nic fungovat. No. Jako tolik dveří, jo? A podívejte se, žádné nefungujou. Uhni. Co tady? Rozbité! Tak než půjdu tam, tak já to obejdu do kolečka a podíváme se. Jo, ano, skvěle. Skvělé všechno. Ty vole, co mi ten nos tak svědí. To je fakt skvělé. Počkej, recepci jsem neskusil. Hnedka dveře, co byly přede mnou. Pff. Sorry, nevšiml jsem si jich, no. Tak, save room tady, ale počkej, po čem zase ten James čumí? Možná po ní čumí zase. No, já to tady uložím. Tak, je možné uložit, no nekecej, že je možné uložit. To bych nepřišel bez vaší pomoci. Tak jo, takže jsme teda na recepci, uložili jsme si hru, Mařka nám tady stojí, můžu tady projít někam dál. Počkej, tak... Dilema, po čem čumí? Po jejich kozách, anebo po tom toniku, co tady vidím? A, teď už zvedl hlavu, cecky ho nezajímají. Dobré, no. Tak, tady zase po něčem čumí. Jo, zase po ní, no. Eleme se. Je tu něco napsané. No a že bys to tak přečet? Potenciál této nemoci existuje v každém z nás za správných okolností. Muž či žena může být veden stejně jako on na druhou stranu. Pojem druhá strana možná není úplně nejlépe zvolen. Vlastně neexistuje nějaká konkrétní zeď mezi tam a zde. Leží na hranicích, kde se prolínají realita s nerealitou. Je to místo obou vlastností. Je blízko a zároveň daleko. Schrödingerova realita. Je blízko a daleko. Dokud se nerozhodnete, že se tam vydáte. Tak bych to řekl. Někteří říkají, že dokonce není ani že to není ani nemoc. V tom s nimi nemohu souhlasit. Já jsem doktor, nikoli filozof nebo dokonce psychiatr. Ale čas od času se sám sebe musím ptát na tuto otázku. Je pravdou, že pro nás nejsou jeho představy ničím jiným, než jen vynalezavostí jeho vytížené mysli, ale pro něho prostě není žádná realita. Krom toho je tam šťasten. Kdo je on? Kdo je on, prosím? Počkej, mám zapnutý mikrak vůbec? Kdyby nastralo, kdyby ne. Jeden part už odtočený možná a bych mluvil jenom. No. Takže proč tam se ho ve jménu vylečení musíme bolestivě tahat do světa naší reality? Ještě něco je připsáno rukou. Získal jsem klíč od Josefa. Je možné, že to je klíč k oné krabici. Sebral si klíč Purple Bull. Klíč a byla to nějaká kartěnka. No fajn. Kde je ta Mařka? Ona tam zůstala nebo co? Jo, ona je tady, aha. Počkej,
Na skříň se vám podívat, mě naznačuješ? Ne. Tak jo, takže to bych měl. Klíč, ale od čeho? Purple Bull. Viděli jste tady nějaké dveře s napisem Purple Bull? Já teda vážně ne. Ale můžu zkusit ty zamčené dveře, co tady všechny máme. Zamčené. Tak ještě ty dveře... Ještě ty dveře z druhé strany. Doctor's Lounge. A uvidíme, kde to tady máme. Jestli tu něco máme teda. Tak. Jo, Doctor's Lounge tady. Taky ne. A žádné jiné dveře tu zamčené nemáme, které jsme ještě neskusili. Jo, dveře do kitchenu a ještě tam jsou nějaké dveře dole. V téhle z té uličce aspoň ještě. Jo, počkej, to nevyzkouším, protože ty dveře jsou za to. Zatarasené něčím. No, dobra. Tak ještě tady jenom zbývají nějaké dveře. Tak se mrkneme tu. Aha, takhle, to je přístup do dalších pater. Dobře, a co se skrývá za těmahle dveřma? A, zatím nic. Zatím jsou zamčené, dámy a pánové. Zatím je máme zamčené, takže půjdeme tu dva. Tak, mrkneme, nemrkneme, dobré. Tak jdeme o patro výš teda. Podíváme se, co nás tam bude učekat za lapálie. Vlastně můžeme jít potom rovnou i do třetího patra. Ale, a ty vole! Ano, klasické Silent Hill sestřičky. Oni měli trubku. Ty vole, tak těm se už nemůžu ani já přiblížit, protože mají trubku v ruce. No tak to je aspoň dobré vědět, jo. Na boju do pistole mám požehnaně, jo, takže zas až tolik jich tu určitě nebude. Si myslím. Aha, tady máme takovéhle koridory ještě. No já nejdřív proskoumám tam tu. Tady těch místností bylo méně, bez tak zase bude polovička z nich pozamykaných, tak uvidíme. Zajímavá hudba nám tady hraje, skutku zajímavá. Dobře, to jsou dveře. Nedokážu ty dveře otevřít, no jo, nemají kliku, no. Ale, co pak to tu máme? Na stole tu je něco, Berto. Je to nějaký časopis, teď pro mě není nějak důležitý. No a později bude? Co si ho tak vzít pro všechen případ? Ta skřínka nejde otevřít. A jiná skřínka? Ty vole, tady nějaký. Ty ne. Tady. Skřínky nejdou otevřít. Ani jedna. Tak se naserte. Tak asi nějaký klíček musíme najít. Medvídek. Méďa. Je šetný ten králík ze Silent Hill 3. Au, co je? I just pricked myself. Are you okay? Yeah. Ne, jsem asi otravený. Mhm. Ohnutá jehla. Obyčejný plíšový medvěd, nic jiného tu není. Ty píčo, Berto! Berto, hned! Sebral jsem brokovnici, no, teď jenom najít nějaké střelivo do ní. Poprvé, co jsem našel nějaké... Ale jo, počkej, něco v ní mám. Nějaké šutivo, no dobré. A nic dalšího tady není. Ale po čem ty tu furt čumíš, jo, po tom medvědovi asi? Sedeme na medvěda. Tak, men's locker room. A ještě tady jsou nějaké místnosti, když půjdeme teď tu. Počkej, to je výtah. Mačkám to tlačítko, ale výtah se nehýbe. Asi jsme bez proudu. Jak to jsem to neslyšel? To radio. Já tu najedu a bum, ona se tu objeví, ty nohy a všechno. A dobré. Aspoň to tu máme vyčištěné, pročištěné, můžeme jít tam do těch M-kových místností se podívat. Tak ukaž.
kam půjdeme nejdřív? Examin room 3. A hele. Dobrá. Psací stroj. Hele, něco na něm je. Je tu psací stroj, nemám pro ně žádné využití. Momentík, co je tohle? Ve stroji je stále zaseklý kus kopíráku. Pořád se dají přečíst písmena na něm vytesaná. Já to vím, já znám ty čísla na krabici. 4, 5, 8, 7. Dobrá, zase si vytáhnu můj sešitek a tuštičku. A dáme 4, 5, 8, 7. Dobrá. Já už nemůžu pomoct, ale ten tlačítkový klíč mě už neděsí, takže nikdo mě nezastaví. Kdo jsem, já nevím. Kdo jsem je, jo. Kdo jsi pičus. Asi tak ti to řeknu. Autore tohodle Liebesbriefu. Tady slyším teďka to. Já si vyzkouším. Brokovnici. Než to tam půjdu, to nejdřív vyčistíme koridor. Žer! Tak. Solidně jí to odhodilo, to si budu šetřit. Ale zajímavé, že já tady nemusím přebíjet v té hře. Jsem si tak všiml. M1. Zámek je rozbitý, nedokážeš to otevřít, voní. To nepřestaň bavit do níž duchat. Tak, další náboje. A klíč, Digmore, lazuritový klíč. A náboje do brokovnice, skvěle. Tak, za to jsou rád, kámo. Lazurový klíč, ale či já vím, kde to mám prdnout. Ty vole, ale hej, sestři, odpočíňte si, vy taky podle kůže trpíte spánkovým deficitem, jste přepracovaná, tak ležte, nebo vás vyhodím. A nedostanete ani žádné odstupné, nic, jenom přes piču možná. Tak, M4, zamčeno, M5, zamčeno. M6. Jo. Tak. Mě tu kákat nebudeš. Tak, ještě něco? Na co tu čumíš? Jo, tonik. Kolik jich mám vůbec? Jo, 14. No, easy, obtížnost, co chcete. Tak jo. A... jo, poslední dveře tu nejsou. Jdu fajn, a tu? Nejde odevřít. Přes ovladač vytahuje kryt. Je to zamčené a neotevřu to. Kdybych tohle použil? Jo, počkej, tady ty předměty můžu i kombinovat. Jak tak na to koukám? No, tak to bude tež zajímavé. Tohle v Silent Hillu jedničce nebyl. Tam jste prostě přišli, použili předmět a nasrat. Nic extra kolem toho. Tak jo, tak já ještě tady... nebo nevíte, co já udělám jinačí věc. Zkusím ten klíč použít opatroníž tam ve všech těch zamčených dveřích. Třeba se některé s nějakým zázračným způsobem odevřou, ale jaké? To těžko říct, takže co to tady bylo, které to byly dveře. Examination room. Tyhle to byly, tak zamčené. Na některé dveře to musí platit. Co doktor's lounge? Doktorská odpočívárna. Tady. Stále nic. Tak ještě tam cestě k restru mám. Uhní tuž to! Nechtěl, abych vole zase vytasil tu bouchačku. Zamčeno. No, dobrá. Možná ten klíč mám ještě jakože použít, ale... pochybuju. Tak zpátky.
zpátky tady. Tady máme něco zamčeného. Ne, všechno to je jakoby šrafovaně. Men's locker room, zkusím. Kde jsem našel tu brokovnici mimochodem? Skřínka nejde otevřít, tak použij ten klíč, ty hňupe. Vypadá to, že zde to nemohu použít, no tak nic, no počkej, co se píše na tom klíči? Na horní části klíče je vyryté oko, duhovka je udělána z lazuritu. Že by to bylo na nějakou oční kliniku, klíček? Nějakému očnímu, když jsme v nemocnici, v nějaké ordinaci nějakého očního doktora. No tak ale očividně tady na tomhle tom patře to nebude. Bude to patro, víš, pokud se tam teda dostanu. Počkej, no to vede ještě do jednoho patra, ono to má 4 patra. No já se tam pak podívám. Tak. Dobrý den. Odkud jdete? Tam tut. Tak pojď. No pojď. Dupáčko, sračko. To si hnedka vemu. Lékárničku jsem snad ještě nepoužil, jenom léčivý tonik, jinak nic. Výtah se nerozjel. No jo, no. On mě džala, no, tak to řekneme. Jednoduše a stručně. Zamčeno. Co tu ještě máme? Počkej, jo, ještě... Tady nějaké dveře. Tu? Rozbité, no a tady to je zase samozřejmě zahazené jakýmsi bordelem, takže tady se tež nedostaneme. Tak půjdeme teďka do těch... Snad tady je ta restruma a tam to otevřené. Tam těch tři prdele místnosti to v tom 3F. Ale tož tak, ale počkej, mám kód! Mám kód, tak počkej, 4587. 4587. A co? Počkej, tak jako ale, teď kód mám, tak. Já to mrknu ještě na to, počkej, teď ale drahý Time, doktoru v deník. Tisk na uhlovém papíru. Počkej, tohle ne. Ježíš Maria, ono to není postupně uložené, já to tu mám hledat takhle. Je to abecedně? Čas běží, článek o vraždě, brožura turisty, peněženka, mapa nalezena poblíž mostu, doktoru v deník. Na kterém bylo to 3507? To bylo ono, ne? Znám ty čísla, já už... Tady ty čísla nejsou vůbec, tak... Ty vole, kdo to sakra překladal? Vole, jako co to je? Já vím, já znám ty čísla na ty krabici. Já už nemůžu pomoct, ale ten tlačítkový... Ale ten tlačítkový klíč už mě neděsí, takže nikdo mě nezastaví. Kdo jsem já? Nevím, kdo jsem já. Kdo jsem já? Kdo jsem já? Co si z tohohle mám odnést, mi řekněte, prosím. Mám kód, který očividně nefunguje tady na tenhle ten zámek. Bude fungovat asi na nějakou tu... Jo, počkej, tu byla někde nějaká krabica, ne? Co si pamatuju. Tak tady máme ještě jednu. Dobře, no. Tady to tež nefunguje. No, to jsem se rychle zasek teda. Počkej, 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 co? V kapse toho laboratorního plaště něco je. Klíč od vyšetřovny. To si děláte srandu? Ono stačilo kliknout jenom tady na ten dementní plášť. Zakrvacený. No jo no, někdy mi fakt tež něco unikne.
Všechno, co jsem si myslel, že interaktivní, jsem myslel, že už je pryč a přitom jsem v té místnosti tu našel něco, no. Asi po půl hodině, dámy a pánové, jenže vy toho svědky nebudete, protože kouzlo editoru, fakt. Takže klíč od vyšetřovny, ale od kterého? Od které vyšetřovny? Těch vyšetřoven tu je víc. Examine room 1, examine room 4, no tam se nedostanu skrz ty zamčené dveře, no tak jediný examine room. Examination room je o patro níž. Tak jo. Tak ale musela by mě Mařka pustit, že jo? Kojím, že do ní můžu žduchnout, jo, na hulvat, ale zas... Co když je tady ta hra udělána, takže já do ní žduchnu, ona spadne ze schodu a game over. Opětovně, nemám uložené. Já bych to průběžně ukladat si myslím teď, dámy a pánové. Tak jo, examination room. To je ono. No! Ale úplně jsem teďka odskočil od toho, tak já doufám, že tu někde bude aspoň nějaký ten kód nebo něco. Je tu jsou tu zdravotní záznamy na stole, není v nich však nic zajímavého. Fakt ne, není tu nic to extra, zase abych na něco zapomněl jakoby kliknout. Počkej, tady se nám něco valí. Tvoje naboj... Kolik má těch nabojů do brokovnice? To už se mi tež hromadí. Jo, to počkej, jde pistole. Si říkám, kaj jsem toho tolik nabral. A vememe si. Z brokošky se bude střílet míň, protože to dělá větší sílu. Tak to můžu zkoušet, používat. Co tu jako je? Nic jiného tady není, krom toho? Na lednice visí nějaké memo, počkej. Pouze potraviny, žádné léky. Aha. Já jsem si říkal něco důležitého. A tady na stole něco? Knížka? Tady, počkej, kartoteka, ne? Nebo tady nástěnka. Třetí patro. Třetí patro pacientů. Aha. Třetí patro křídlo pacientů. Hala, aha, takhle. Zblbečtu. 7335. 7335. Nevidíš to. Že to umíš. Nyní je odemčeno. Kam se... Jo, já to prošel takhle. Aha, takže tady už to mám zpřístupněné všechno, co jsem chtěl. Dobře. Tak jo, takže třetí patro říkáte, jo? Třetí patro pacientů hala. To tam nějak tak bylo blbě napsané. Ale počkej, kudma se to šlo. Kde jsou ty unikové dveře? Počkej, tudma to nebylo. Ježiš ženská, já tě kurva odstraním tou brokovnicu, jestli mi budeš srat. Škoda, že tu nejde mlatit pažbou. Když vole, to by mi feministky dali, ty vole. Ne jakože dali, jako dali, ale jakože... Takhle dali. U brňavky jsem se jebnul. Počkej, třetí patro. To je druhé teprve. Mě už se to všecko plete, dámy a pánové. Tak, takže třetí patro. 7335. Běda vám, jestli to nebude ono. Tak ukaž. 7335. Vy máte také štěstí. Tak. No ty vole, já tady budu hodinu s takovou. Ježíš Maria, toho tu je. Tak tady se podíváme do dayroomy. Tahle dayrooma tež. Počkej, a zas mi nehraje radio, co to je? On asi až jsem fakt blízko, tak to hraje, tak. Nažer se. Tak. Já mám čas, dojdu si tam k tobě v klidu. Já jsem taký hulvat. Já jenom doufám, že mi tam ta chujovina nějak neudělá nějaký jináčí ending hry. Že do ní furt takhle žduchám. No, tak za to nemůžu, že se mi plete do cesty. Tak, no ty vole, tady S1, kolik je tady těch e... Ty vole, jste se posrali, ne? Ještě víc jste toho tu mohli dát, ještě potom tam naproti S14 až po S9 ještě další dveře. Ježíš Maria Josefe, tak ukaž, no. Jestli to bude většinou takhle všechno pozamykané, tak jako OK, no, výborně. Výborně, zatím to jde opravdu skvěle. A co je? Je tu nějaký Kličislav.
Tahle vypadá, jak by za chvilku měla porodit. Co je ti? James. Wait a minute. Ty teď začínáš být nějaká nachcipaná jako ta naša manželka? It's just a hangover. Koncovina, you should rest. Lehni si, aspoň mi tu nebudeš překážet už. Tak pohodlně, bez polštáře, bez peřiny, ale cítí se pohodlně. To je nenáročná manželka, ale prostě ten bowling, to jí neodpustím, dámy a pánové, to ne. Tak, klíč od střechy! Nice, teď se dostat na střechu, ale. No ale nejprve tady obejdu všechny ty místnosti, protože já jsem jeden velký obejda. Tak to tady obejdeme všechno. Ale. Ježíš Maria. Tohle se mi nelíbí, co to je? To je ucho, nebo co to tam je? V té trubce něco zasekle. Otvor je příliš malý, nedostanu se skrz něj ruku. Možná kdybych měl nějaký dlouhý zahnutý nástroj. No já myslím, že máš dlouhý zahnutý nástroj, ale asi to bude málo, budeš potřebovat nějaký špagát nebo něco. Není to dost dlouhé, no. Přesně tak, budu potřebovat nějaký špagát nebo provázek nebo něco. No, ale teď vole, kde mám hledat provázek? Tak já přijdu k Mařce vlastní vyškubu, ty vole, no. Ale to asi by bylo trošku barbarské. A jak tak koukám, tak vážně nemám žádný kus špagatu. Tak já si urvu vlas. Asi taky nebude. Ale dobrý den. Kapn zíbite. Něco jsem řekl, kapn zíbite. Danke. Tak. Tož. Aha, já jsem nemusel bouchat. Stačilo dvakrát střelit Broxnou. Tak tady to se ani se nepodívám, protože... Protože zase za něčím zabedněné. Ale. Výborně. Nechtěl jsem jít úplně do přízemí a hledat to tam, takže to uložíme zde. Pokoj pacientů na třetím podlaží nemocnice. Už hrajeme 3 hodiny podle toho. Jestli to mám fakt teda počítat. I s těma mýma zasekama. Vypadá to, že je zámek rozbitý, nedokážu to odevřít. Jo, a tady je ta krabica, aha. No, hezky. To je opravdu hodně blbůzdorné. Tohle, do toho se jen tak nějaký zloděj nedostane. Kurva, kolik těch kombinací budu muset hledat. Vole, 2. Jeden klíč? No, pěkné. A tady je co napsané. Něco je na stěně napsané. Luizo, postarám se o tebe na věky. To bylo schválně napsané špatně, anebo je pan překladatel až vážně také jelito. Je to můj osud. Ty vole, věky. Ježiš. Jak to? Ožila mrcha. To tu mám, nechci to tu. Tak a tady elevator ještě. Když tady ještě dveře, ne, ježiš, tak a tu. Na tlačítko je kryt, je zamčený a neotevřu ho. No tak zkusíme tu střechu, ale jak se tam ale dostat na tu střechu? Klíč od střechy, to se vám jako snadno řekne. Ale teď uhledej tu střechu. Tady to je bloknuté, ne přece, tež nebo to bylo do sklepa? Jo, to bylo do sklepa. Klíč od střechy, máme ho. Dámy a pánové, máme ho. Ty vole, tady mi to druh teď připomíná. Tu střechu, jak jsem v Silent Hillu jedničce bojoval tam s tím okřídleným zmetkem. Co to je? Na té podlaze není vůbec nic. Je tohle deník? Tak ukaž. 9. května. Déšť. Celý den zírám z okna. Je tu klid, není co dělat. Ještě nemám dovoleno jít ven. 10. května. Stále prší. Mluvila jsem s doktorem. Tak trochu. Zachránili by mne, kdybych neměla rodinu, k
kterou musím živit. Jo, počkej, to je otázka. Zachránili by mě, kdybych neměla rodinu, kterou musím živit? Vím, že jsem ubohá, slabá. Ne všichni můžou být silní. 11. května. Zase prší. Dneska se díky doktorům cítím špatně. Kdyby mi jen nebylo líp, jen pod drogama, takže kdo vlastně jsem? 12. května. Dešť jako obvykle. Já nechci způsobit žádné další potíže. Vůbec nikomu, ale stejně jsem otravná. Může to být opravdu až takový velký hřích místo boje utíkat? Někteří lidé si to myslí, ale oni nemůžou prožívat to, co já. Možná je to sobecké, ale to je přesně to, co chci. Takhle je to strašně těžké. Prostě je toho už na mě moc. 13. května, ty vole, to je román, ne nějaký. 13. května. Venku je jasno. Doktoři mi řekli, že jsem byla propuštěna, takže teď musím jít domů. Čára. Deník je tady na konci, nejsou tu žádné další zápisy. Co tu dělal ten deník? To by mě taky zajímalo. Neříkej mi, že já tu šel jenom kvůli dementnímu deníku. Počkej, tady ještě vlastně ten... Ty pičo! Ježíš! Ne! Do prdele! Ty vole! Demente! Vole. Au. To byl taký zmrt. Ty vole, mě bliká ten, co je? Jo, safra, počkej. Tak. Fuhuhuhu, dámy a pánové. Takže to je aspoň takhle dobře udělané. Super, tak to beru zpátky. Když máte život úplně v prdeli, tak to poznáte, že vám bliká tam ten křížek. Nevím, jestli to bylo v původním Silent Hillu, ale tady jako... Dobře. Fajne. Kaj jsem vůbec? Jon mě prohodil do special treatment roomu, do nějakého speciálního... toho křídla nemocnice, kde jsou asi nějaké speciální případy. To je přesně pro mě. Na stěně je nějaký nápis. Pokud vypadá Josef klidně, může být vyveden ze své cely. Já mám klíč od Josefa, dej mi ho. Počkej, možná tyhle dveře. Aha, a proč? Proč jako jsem tady? Krev? Je tu něco napsané. Trhej ty čísla, a radši je nezapomeň. Tak jsem je napsal sem. Pod to druhé tajné jméno. Počkej. Ty vole, já už mám 3 kody, ty vole, tak počkej. Tenhle můžu škrtnout, že už mám hotový. A to je 1818. 1818. Dobře. No to je jako všechno. Můžu vyjít teď normálně pryč? Nyní je odemčeno. A kde jsem teď? Počkej, tyhle dveře jsem snad neskoušel ani, nebo jo? No to je jedno, víte co, asi to jdu radši uložit. A kde tu teď byly dveře? S11. Takže jo, S11. S11, tady je S11. Lož. Přepíšem. A jdeme se mrknout dál. No jo. Ale kam? To je ten problém. Tak víte co, já se zkusím podívat ještě jednou na tu střechu. Já jsem totiž nedošel do té elevator místnosti. Možná tam nějak zprovozním ten výtah. Tak ať co, považíme ten Pyramid Head tu znovu zhodit. Aha. No dobrá. Možná jsem tu ještě něco přehlídnul, přeci jenom. Tady ještě jsem nebyl v téhle části. Řekl bych, že už nic.
No, dámy a pánové, takže co teda teď? Že bych už měl konečně nějak začít řešit tu bedničku tam v té poslední místnůstce, v té S14, nebo co to bylo. Přeci jenom mám 2 kory, tak... Oj, baterka. Baterka, jak moc? Ukaž. Oj, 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 15%. Tak ještě zkusím teda ten... zadat ty kody. A eventuálně potom bych to asi ukončil, protože jestli baterka, tak já nechci pak nahrávat bez toho. No dobrá, takže zkusíme tady ty 2 kody. Takže u jednoho je 1,8, 1,8, ale nevím teď u kterého. 1, 8, 1, 8. Ne. Tak ten druhý kód, 4, 5, 8, 7. 4, 5, 8, 7. Aaaa, výborně. Já jsem chytrej. A ten druhý bude 1, 8, 1, 8, že jo, ukaž to. Tak. 1, 8, 1, 8. Výborně. Tak, teď ten klíč tady. Použil jsem klíč. No. Řetězy jsem použil. A teď to můžu otevřít? Ještě ne. Kurňa, tak co tenhle? No ale výborně! No, paráda! To je krabicní... Jak není? A co je tam to? Pramen vlasu. Dámy a pánové, já jsem byl blízko s těma vlasama. A to jsme si mohli vyškubnout mi ten vlas, anebo té mařce. Tak, zkombinujem. A kombinujem, tak. Ano. Ne! Použít. Vypadá to, že to nemůžu použít zde. A počkej, já to musím použít v té sprše. Tak jo. Říkáš sprcha, jo? Tak fajn. A nejprve si uložíme hru. No tak to možná ještě stihnu těch 15%. Ještě 15%. Tak jo. Ještě mám teď najednou ty datumy na tom. Já tu nechci. Takhle to chci. Až mi to bude třeba bzučet už po třetí nebo po druhé, tak to už asi vypnu tu hru. Uvidíme ještě. Tak jo, a kde byly ty sprchy? Jo, shower room, počkej, tady to je. To je ty stopy moje, už je vidět, kolikrát jsem tu běhal furt do kola. Tak jo, takže. Tak jo, kombinovat. Kombinovat, použít. No to jsou zvědavý, co tam bude. Mně to přišlo, že to bylo nějaké ucho. Ale asi ne. Fishing simulator, dámy a pánové. Jo, to byl klíč, ale vypadalo to jak ucho. Klíč od výtahu. No to se podívejme. A já můžu do sklepa. Hezky. Ale řekl bych, že... Víte co, dámy a pánové, jinak, změna planu. Já to uložím, sklep si necháme na příště a uvidíme, kde se dostaneme potom. Jo, já si myslím, že co se týče té nemocnice, taky máme... Ne, já už si to nepamatuju, ale myslím si, že už zhruba asi máme takovou půlku té nemocnice za sebou. Možná i celou, kdo ví, možná mi už zbývá jenom nějaká jedna jediná prostě kokotina. Nebo to uděláme... Takhle ještě, já si nabiju telefon a možná ještě dneska budu pokračovat, ještě uvidím, ale každopádně dneska už to teda tady típnu, protože nebudu ten telefon pokoušet, protože někdy, i když mám 15%, tak se mi to je někdy schopné vybít i během 10 minut, protože
Nevím, prostě stará baterka v telefonu. Takže už to teda nebudu pokoušet, takže se tady s váma teda už prostě chtě nechtě rozloučím. Takže asi takhle, dámy a pánové, takže jestli se vám videjko líbilo, tak nezapomeňte dát like, zanechat komentář, bla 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 bla, však to víte, však to znáte, co máte dělat. Jo, kdo není idiot, tak ví, že ho do toho nenutím násilím, a kdo není ještě větší idiot, tak ví, že je to pouze a čistě jenom na něm, za to udělá nebo ne. Ale kdyby to jo udělal, tak bych byl rozhodně radši. Jo, ale jediné, na co apeluji, je, abyste se podívali do popisku videa, kde naleznete všechny důležité odkazy, vyhnete se tak aspoň zbytečným otázkám, na které už jsem 100x odpovídal. Jo, naleznete tam prostě všechno, jo, odkazy na moje sociální sítě, na můj web a hlavně na můj Discord skupinku, kde se můžete přidat a pokecat se mnou. Poslední dobu se tam jako dosti kecáme s nějakýma jistýma sledujícíma, hlavně teda o Falloutu, možná tam budu muset založit nějakou extra roomku věnovanou jenom Falloutu, ale to vás asi nezajímá, pokud nechcete na Discord, takže asi tak, jenom pro moje sledující případně, že o tom uvažuju z toho Discordu. Takže jo, dámy a pánové, takže jo, takže já to teda nebudu nijak zdržovat, takže jestli už nemáte nic jiného na srdci, tak se mějte zas příště u tady dalšího partu na Silent Hill 2 nebo na něco jiného, zas příště krásně. Mějte se. Tutela frut, s Bohem a zvoneček.